Ahoj děti, na straně 8, prázdný kruh, pokračujeme třetím cvičením. Podíváme se na delší zadání, tak si ho prosím přečtěte. Ano. Prohlížej, nakresli, počítej a napiš. Tak prohlížet si budete tenhle ten obrázek, kreslit. No, jo, už to vím geometrické tvary, kruhy budete obtahovat červeně, žlutě čtverce, zeleně obdelníky a modře trojúhelníky, tak si něco zkusíme, takže nějaký kruh, já třeba vidím tady, jeden, další najdete vy, čtverec, já si myslím, že tady na ta budka má tvar takhle čtverce, obdelník. Tady je krásný obdelník. Tak a trojuhelník modře. A třeba tady na tom krmítku. No a vy budete hledat a určitě najdete další. Takže si přerušte video, vyhledávejte na obrázku geometrické tvary, správnou barvou je. Označte, spočítejte a nezapomeňte sem zapsat. Tak prosím, dejte se do práce. Za chvíli si porovnáme řešení. Tak jak vám to šlo? Tak se podíváme na to řešení. Trošku ho máme větší, tak já ho trošku zmenším. Tak se podíváme nejdřív ty kruhy. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Pětka zapsaná. Našli jste také těchto pět kruhů? Bez dva. Čtverce. Aha, tak pozor. Žlutě jsou trošku hůř vidět. Jedno, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý okénko. A tady ještě to, co jsme našli, tu budku. Takže šesta, jedna, sedm. Ano, obdelníky. Tenhle domeček a tady spro... pozor jsou dva jeden, tedy ten vnitřní a tady ten venkovní. Takže jeden, dva, tři, čtyři, pět, kde pak je ten, jo, tady šest, tady ještě šestý. Taky máte šest? No, možná, že tady jste objevili jenom jeden. No a osm trojuhelníků, tak jedeme přepočítat. Jeden, dva, tři, čtyři domečky, Krmelec a tady na těch budkách 1, 2, 3. Tak, porovnali jste si řešení, našli jste všechno? Ano, tak to jsem moc rád. Takže můžeme říct, že umíte v obrázku najít geometrické tvary.